pane. Hlavně to nepopleť. A neboj se, Leo. Mám to všechno poznamenaný. Bod číslo 1, založit městskou policii. Já. Akorát nechápu proč. No, protože takhle budeš vládnout celému Kameňákovu. Městská policie, ta patří pod radnici. Hele. Tohle bude jejich šéf. No, počkej, to je Franta ze Střelnice. Proč zrovna on? A to tě nemusí zajímat. A nevím, jestli to zvládnu být tím starostou. Fakt nevím. Myslíte, proč pořád vylejváš to kafe? Co? No proč to vylejváš? No vylejvám. Jsem někde čet, že každý třetí kafe je dobrý proti mrtvici. Beď starostou zvládneš. Jo. Pane. Ne, Leo, to nemůžu, fakt ne. Tady máš něco do začátku. Ne, pane. Ne, fakt ne. Kup něco Vilmě. Ne, Vilmě. Vilma odjela. Byl takový krásný den, sluníčko svítilo. Tak zbalila kufry a šla. No, letěla za Jučou do Austrálie, víš. No jo. Tak, slovo na to. No jo. Nedá se nic dělat. Leo, bude muset jít. Ne, pane. Ne, vážně. Leo, mi řekni mezi náma. Zabil jsi tu svou tchýni? Ne, mezi náma. Otrávila se houbama. Kůňa, teď má celou hubu od krve. Bránila se baba. Nešlápni do toho. Žehličku, kde měla máma? Tamhle, pod stolem. Kurňa, Pepiku, to si tam nemůžeš namontovat nohu? Co tu dělá moje policejní uniforma? Tak stejně už teď budeš starosta, taky nebudeš potřebovat. Hele, víš co, člověk nikdy neví. No, všeho do času. A je to postup, co? Proč máš tak upatlaný ten monitor? No, protože... Ale prosím tě, vstávej, budeme snídat. Co bude k snídaní? Já nevím, tak si vem hamburky, nebo... Nevím, co tu je. Vajíčka. No, jsou zdraví a jsou hned. Tati, to bych nedělal. Mě budeš poučovat, proč? Proto. Kurňa! No to zase zvoní do prčic. No? Furt se někdo leze ti odevzít. To bude určitě vlastička. No. Od té doby, co máma odjela do Austrálie, je tady pečená vařená. Štěnice furt sem leze. Dobré ráno. Ahoj, Pepane. Já jsem tady, Vlasto. Promiň. Přinesla jsem snídani, když jste teď chlapi tady samotný, no tak dáte si a já vám tady trošku poklidím. Tak nečuma jest, když máš co. Dneska máš velký den, Pepane. No už od rána. Já tomu prostě nemůžu uvěřit. Tak já budu sousedka starosty. Víš co, já ti vyberu košili a kravatu. Ne, motýlka tady vypadá tak ušlechtile. Ha! Nevadí, že jsem tady nahatej. Mně ne. Segra? Co? Segra? No. Nic. Jsi jak fotr. Jsi jak matka. Sklapni. Čau, mama. Ahoj, tati. Dobré ráno, posaďte se. Hele, juniore, nevzal jsi mi náhodou z Bondy 200? Já. No? A proč myslíš, že to byl on? To jsem klidně mohla být já. Nemohla, protože tam zůstali drobný. No. To je ale dobrý kafe. Takový jsem dlouho neměl. Ukáž. No jasně, omylem jsem ti dala svoje. No.
první den a přijdu pozdě do práce. Ty jsi měl včera auto. Doufám, že jsi tam nechal nějakou naftu. No, nafta tam je. No. I voda v karburátoru. Jaká voda v karburátoru? Co to blábolíš? Karburátor jsem měl naposled v Žigulíku. Kam jsi to postavil? No, do rybníka. Fuj, to jsem se lekla. On aspoň něco z toho od rána udělala. Za chvíli je tady novej starosta, tak se proberte. Novej starosta? Tak to bych mohla dostat přidáno, že jo? Jste se šilala, Čuříková, nic se přidávat nebude. Za prvý je tady dočasně a za druhý za to, co tady děláte, máte až dost. Podívejte se, mě to celkem bůřt. Já jsem zatím bez problémů schopna žít i za tu vejplatu, co mě tady dáváte. Ale moje děti někde vyhrabali, že prej se dá jíst každý den. Víš, co udělal můj brácha Lajos? Ne, to nevím. Začal pracovat. Joj, ten Dilino je schopný kvůli penězům udělat úplně všechno. Tež se si říkala, tež. Vítám vás, pane starosto. Co tady blbneš, Bohouši? Já jsem váš tajemník. Prosím, pane starosto, prosím. Pozor. Pane starosto, paní Čuříková, duše naší radnice. Dobrý den, pane starosto. Dobrý. Paní Čuříková je spolehlivá. Za celou dobu její práce na radnici nedošlo k žádný krádeži. Teda až na dva případy to kradla sama, ale to jsme vyřešili důdkou. Koukám, sedí. Hlídejte Čuříková. Můžete pohnout, jdeme pozdě. Petro, a zavři. Já nemůžu. Já nemůžu. Mami, jak mě Vincek nenapodobuje? Vincku, přestaň ze sebe dělat debila. Mami! Ježiš, děkuji, ty jsi zlatá. Jsi debil. Celerovou dietu a zhubla jsem o půl kila. Výborně, Loucké. Miláčku, ty žárlíš. Já neba, za školu. No tak co, lásko, žárlíš? Nežárlím. Tak mi dej pusu. A ti dá pusu ta blbka, co ti olajkovala všechny statusy, jo? Ty svale? No. Hele, mám pro tebe fintu, jak balit holky. Jak? Dělej jim přesně to, co chceš, aby oni dělali tobě. Aha. Ale jaký mám sahnout na koule? Ztracený případ. Hele, ví táta o tom, že jsi mu utopil auto v rybníce? No, ví, no. A co říkal? Mám je nechat zprostý slova? No, skraj to. Tak neříkal nic, no. Co? Nic. Jarmilko, vy jste teď slavili 10. výročí svatby? Co jsi dostala od Franty? Vidíš tohle šedý auto? No nekecej. Tak přesně v tom odstínu mi dal 10 kapesníků. Jo. Janeba, do třídy. Jo. To je naše Kamilka. Co děláte s tím zrcátkem? Pardon, já jsem jenom chtěla vidět, jak vypadám, když spím. Tak, pane starosto. Vaše sekretářka Kamilka Kónová. Já ji přece znám, to je dcera. Ano, ano, dcera vašeho předchůdce, starosty Leo Kóna, ano. Vítejte. Ano, no, těší mě. No, chudák Leo, ten musí strašně trpět. No, kdybyste cokoliv potřebovala, Kamilko, tak pochopitelně se na nás obraťte, my vám rádi pomůžeme. Ne, děkuji, děkuji. A nebo pardon, ano, vy znáte se v počítačích? Proč? No, protože mi nějak nefunguje. Mně to tu tady stále píše, že... Vložte disk. No, vložila jste? Ne. Jo, to mě nenapadlo. Je to koťátko. Máš rád tenis? No, já měl svoje vlastní tenisové kurty. Tak to se ti tady bude líbit pondělí. A co fotbal?
No, já měl svůj vlastní lančát fotbalový. Tak to se ti tady bude líbit úterý, to jsou tréninky. No, tak tady je to, bez vás. A jsi homosexuál? Tak homo už teda nejsem. Tak to se ti tady nebudou líbit středy. Kon! Návštěva. Kdo to je? Manželka. Taky řekněte, že nejsem doma. Kon, nechte si ty srandičky. Tady, počkej. Co to bylo za bordel včera? Já nic nevím. Dortíku, chovej se tady slušně. Nebo tě vyloučíme. A v žádném jiném kriminále si ani neškrtneš. Je to jasný, Dortíku? Ano, jasný. Tak, co je, Sára? Je to hrozný, Leo. Všichni říkají, že jsi maminku zabil, ale já vím, že bys to nikdy neudělal. Prosím tě. Přece víš, jak jsi mi měl rád. No právě. A taky nevím, co budu dělat. Potřebuju práci. No a co těch 16 mega, co jsi bylo po té výhře ve Sportce? Zítra jdeme k notáři, ale mluví, jak to dopadne, když jsi zavřený. Znáš pana Rubíčka? Jo, to je ten, co se u nás požral. No, ředitel banky, no, tak ten ti dá práci. Kdyby ti náhodou nedal, tak mu připomeň, že má pořád takový pěkný fotky z jednoho mejdanu u nás v bordelu. Jaký fotky? No nic, já mu zavolám. A když je má babička pohřeb? Ve středu, já jejich rodině s tím pohřbem tak trošku pomáhám. No správně, Bohuši. No nic, teď tady nastanou změny. Žádná zbytečná byrokracie. Správně, pane starosto. Tak všechny ty papíry zlikvidujte. No tak předtím od všeho udělejte dvě kopie. Dobře, prosím. No. Pěkná služebna, tady by viděla Vilma. A. Kancelář. No a teď to nejlepší, prosím. To je, vidíte, tady máte Kameňákov jako na dlani. No jo, Bohuši, odsud se ta demokracie bude dělat sama. No. Víte, ta demokracie, to je jenom taková modní vlna. No ne, já jsem tady 30 let, já vím svoje. To snad není pravda. Já mám zase o stovku míň. Podívej, o stovku. No co snad? No nic. Já prostě neřeknu studentům nic o hlodavcích. Stovka. Zase stovka. Jo, Jarmilko. Mhm. Pepan má na stole fotku tvýho muže. Jakýho? No Franty. A proč by měl na stole fotku Franty? Franta nikdy nikomu neublížil. Podívej, stovka. Jedna jediná stovka. Prosím. Dobrý den. Milé kolegyně, kolegové. Dovolte, abych vám představil naši novou posilu. Slečnu... Pardon, prosím, slečna? Slečna. Slečna. Milada Kadrnošková, která nám vypomůže s ženským tělocvikem. Protože naše děvčata mají s mužským tělocvikářem problémy. A za to nemůžu, Lucka na mě spadla. Prosím tě, mlč, Stando. Jak jistě také víte, odcházím koncem měsíce do důchodu, takže ta výpomoc je víc než potřebná. No. A někdo z vás bude ředitelem místo mě. Tak prosím, pojďte se mnou. Naschledanou. Já mám zase o stovku míň. Se to si vyřídíme. No, to si vyřídíme, to chci vidět. Stovka, jedna jediná stovka. Holky, nemáte náhodou nikdo antikoncepci? Mně došla. Ne, já beru antidepresiva. A to pomáhá? Asi jo. Mám 5 dětí a mi to úplně uprdele. Hele, tady mám tu webkameru, já ji vezmu na tělák a ty se potom vypaříš. Jo? No a nezrušíme to dneska. Máš nějaký problém? Ne, žádný problém. Že ty se zamiloval do Jolany. Blbost. Já jenom, jestli to není přes čáru, víš? Takže zamiloval. Prober se, chápe, že já v tom mám tak litr. Tobě vůbec nevadí, jestli Linda líbá se Speedou? Byli jste spolu celkem dlouho. Ale a tobě nevadí, že ti sval dělá do Jolany? Myšla bys se mnou do čajovny? Vysmáhni. No. Tak mi aspoň řekni, jestli si holíš. Už neho. Svale, pojď sem.
Hraj čistě, nebo tě budu muset diskvalifikovat. To snad není trestný trochu toho šéfovat, ne? Jo, je. On jako může. Jo, on může. Doufám, že se jdeš zeptat na něco jiného, než jestli se holím. No. A na co? No, jestli půjdeš na tělák. No jasně. Překvapenej. Pak se budeš sprchovat, že jo? Co s váma dneska je? Nic. Šumí, šumí, že jo, hezky. No jo, no jo, pane starosto. Na obědy choďte k těm ke kocourům, jo, tam je to nejlevnější. A v pondělí, když je bez masy den, tak je nejlepší chodit k procházkům. Tam jsou výborný šunkofleky. To je tatínek od Lea? Jo, to je tatínek od Lea. A kdybyste chtěl inkognito na pivo, jo, jako aby vás nikdo neviděl, tak ke Kájinkovi. Tam je to tutovka, tam vás nikdo neuvidí. No nic, pane starosto, tak já letím. Kam, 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 Bohouši? No, chtěl jsem vás nechat pokochat se vaší kanceláři a tak jako. Žádný kochání, začneme pracovat. Pracovat? Hned první den a pracovat? No jistě. Práce nepočká, je toho hodně, nebo snad ne? No jo, no. Co je Fousku? Neřvi, Bohouši, co je? To je starý Fousek, je hluchý jak poleno. Přines sem protestní petici. No tak se pochlupte. Cože? Nechte to na mě. Dobrý, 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 Fousku, dobrý, počkej, já na to kouknu. No, není to špatný, jo? Ale máš tam dvě pravopisné chyby. Nepíše se zasraný zastupitelstvo, ale zasraný zastupitelstvo. Od kdy? Od začátku zastupitelstva. Jo. A tady se nepíše táhněte do prdele, ale táhněte do prdele. Tak, dobrý, dobrý, dobrý. Tak já to přepíšu. Jo. Mládenci, nazdar! To je tady často. Jestli je to tady často. Dost často. Vidím, že se bez tebe neobejdu. Jedu, nečekám. Raz, dva, tři, čtyři, Nováku, řádně. Pět, šest, sedm, osm. Šéf, já už nemůžu. Jak nemůžeš, nikdo nemůže. A já taky nemůžu. Hezký spíďák jede, dobře jede spíďák. Tak jsme si odfrkli a styk a běžíme. No běžíme, běžíme, ale jedu. Pořádně, zvedám nohy, ruce na prsa. Jak dobře dneska. Tak. Co je Novák? Mám Výron. Tak se utři a pokračuj. Já mám kilo na piškou, že má. Víš, že je tady nejslabší kus. Jistota, jistota. Co je? Nic. Hele, tady máš tu webkameru, s Askym končím, až ji nainstaluješ, jo? Pane profesore, Novák má něco s nohou. Novák, do šaty. Drž se. Co ti je? Noha. Jelo, no? No. Jsi hodně spocená? Co? Ne, to ne, jakože vůbec nesmrdíš, že? Děkuju. To ani nebudeš muset do sprch, že? Novák, nevykecávej se tady, já mazej s tím Výronem do šatny. Výron, no, na noze. Vlastičko, Pepan dal Frantu určitě na černou listinu. Ale prosím tě, Pepan takovej není, je milej, hodnej a sympatický. Ale, tady se nám někdo zamiloval. Vilma je pryč, takže se uvolnilo místo, co? Já prostě tu Vilmu nechápu. Pepan je starosta a ona místo toho, aby ho podpořila, tak si klidně odjede pryč. No, víš, jak to teď bude mít těžký? Řídit celé město, to není jen tak. No a co, už nějak zabral? Vůbec. To chce trpělivost, holčičko. Dneska odpoledne půjdeme na kafičko a já ti vysvětlím, jak na něj. A uvidíš, že pro tebe udělá úplně všechno. Když já nevím, jestli je to dobrý nápad. Protože můj bejvalej, jako Milan, ten pro mě udělal úplně všecko. Všecičko na světě. Nejdřív se vykašlal na chlast, pak na cigára, pak na karty a nakonec i na mě.
Promiň. Tak co, stihl jsi to? Jasně, jasně. Pánové, poslední možnost sásky nebo bra. Pane na Mlíkovou, 20 na Svědlovou. Kilo na Moravcovou. 10 na Loutskou. Aby ti zbyl na svačinu, tedy čmene. Nevidím. Od ní. Ukaž. Jo, ukaž, jaký máš tetování. Dej to na širší záběr. Čí je to bobr? Ukaž ji, najed jinak si. Posunu to. Kdo to je? Co děláš s tím joystickem? Jelana má bobra. A to se mnou chtěla jít do čajovny. Co děláš? Stačilo. Pánové, sásky platí, všechno propadá bankéři, tedy mně. Děkuju za účast, díky ti. Děkuju. Zlatý bobřík. Co město nejvíc tlačí? Co nás pálí? Nemáme městskou policii. Tak ono toho je daleko víc. Co? Nemáme například fungující nemocnici, takže naši občani musí jezdit vedle do Píseční Lhoty. Ale nemáme městskou policii. No tu vlastně taky nemáme, ale... A přitom jde o dodržování vyhlášek. A td. Ale máme tady státní policii, zatím to stačilo. Ale tu nemáme pod kontrolou. A městskou policii budeme mít pod kontrolou. Takže všechny pokuty, které strážníci vyberou, budou kam? Bohuši. Do městské kasy. Ty naši. Tak na co čekáme? Zřídíme městskou policii. No můžeme, příště měsíc. Začneme hned. Já to znám, bude se to odkládat a pak to bude roztracena. Založíme ji dneska. Co k tomu potřebujeme? No tak když pominu směrnice, formality, no chybějí nám policajti. Bohuši. Víš, kde jsem pracoval? No to ví každý, pane starosto. Tak to řekni. Náčelník policie. Tak mi tady nebudeš vykládat, jak mám založit policejní jednotku. Nejdřív potřebujeme náčelníka. Ten si pak vybere lidi. To je skvělý nápad, pane starosto, že jo, ale... Koho? Koho? A co kdyby můj syn Adam? Franta Cloumal. Jo, toho dobře znám, ten šéfuje na střelnici, no to, jo. Ale můj syn Adam... Franta Cloumal. Jedem. Jo, nemám auto. Kdyby vám to nevadilo, mám dole motorku. Ne, nic neříkejte, pane starosto, nebojte se. Mám i helmu navíc. Jak se máte, paní Konová? Skvěle. Báječně. Super, paní Čuříková. Ty svině. Co je Čuříková? A co vrátnice? Tam nikdo není, prosím vás. Tipnete a zpátky. Co to je za fichtla, bohuši? Pane starosto, nebojte se, to je bezpečná a spolehlivá mašina. Počkejte asi takhle. Tak. Hezky nasedněte a tradá. Tak. Aha. Počkejte. No co je, bohuši? Prosím vás, pane starosto, nebyl byste tak laskav a neroztlačil mě trošičku jenom. To je tak metr a ono to hned naskočí, víte. Pane starosto, buďte tak laskav. Tak. Výborně. Výborně. Jo, můžete, přidejte trošičku, jo. Bohuši! Bohuši, kurňa! Já se vrátím! Dobrý den, co si dáte? Máte nějakou specialitu? Kosiši nožičky a zabistejnka. Ježkovi v oči. Výborná volba, madám. Majčičičko, kolik tam máme ještě lenčmitu? 6 koncertiček, Luzičku. To je super, to dneska budeme mít. Skřivánčí nožičky. Po tajsku. Čuslejzan, co chceš? No konečně. Mám pro tebe skvělou velkou věc. Luizo, dochází kuřecí, skoč nahoru zastřeli dva holuby. Ano, šéfe. Ahoj, Pepíku. Ahoj. Asi bych se měla osprchovat, co? Ne, to ne. Já jenom, co tady děláš? Venčím Amy. To je krásná. Taková chlupatá.
No jo, to je můj hůňáček, viď? Hm. Jak by asi vypadala, kdyby byla bez chlupu, co? Blbě. Pojďme, Amy. Jsem debil. Na srdci to, ať nepřijdeš bobul, vy? Ona. To je neuvěřitelný model. Jak jsi to dokázal? Zalil jsem to tou modrou vodu, co jsi mi tady nechal. Modrý pramen. Jsi vzorek. Říkám tomu pravda a láska. Takový prdítko. To je starší, než by dva dohromady. Etelka, kupme si prasca. Tibor, a co ty bordel špída smrát? Však on si zvykne, neboj. Bože, nezapomeňte na ten pohřeb! Jo, myslím na to! Jeď. Ale já ti ty pracky urazím! Já jsem nešlukoval, tati. Počkej doma. Kurňa, bouši, soustřed se. No, já úplně cítím, jak se stávám extrémně střísnej ke všemu živýmu. Lizičku. Budem partneři. Vincku, neblázni, to odezní. Ale ne, obchodní partneři. Já ti budu dávat ten modrý pramen od dědy a ještě k tomu dostaneš 40%. Tak jo, broučku. Bouši! No? Jsi ženatej? Jo, 30 let s Boženkou. To si ze mě dáš srandu. No to si nedělám srandu. Já o penězích nikdy nežertuju, starosto. Ne, nebláznete! Musíte se naklánit se po směru. Kurňa! Loucká! Novák! Sloumal! Varchanti! Zasraný. Nesílí? Ne, vůbec. Ono to má totiž pojistku. Teď to zkus, Barbino. Nazdar, Franto! Nazdar, Franto. Já jsem teď nový starosta, víš, prozatímní. Radnice zakládá městskou policii, to nás napadlo. Teda starostu to napadlo, že by si mohl šéfovat tu městskou policii. Nástupní plat 35 tisíc. No. Ahoj. 45 tisíc. No, tak 50. Tak 50, 55 tisíc. To je moc. Promiň. No, co jde? Že by si jako šéfoval městskou policii. Nástupní plat 35 tisíc. Mám to klid, klid, klid. Hele, to je hodně peněz. Hodně. Uni. To beru. Tohle všechno patří týmu dědovi? No. To bude jednou tvoje, ne? No, když to sekne státo, co bude kdy? Až mu řeknu, co dělám. Čua! Čau, dědo. Nazdár. Co chceš, prachy, ne? Máš zas náladu. Ale na můj náladu se vykašli. Co to máš za krasavce sebou, kde jsi to sebral?
Já jsem Pepík. Pepík. To je machr na počítače. Ale nejsi ty náhodou toho policajta syn? No, ale on už je táta starosta. Takže... Pán Bůh, chraňuj kameňáko. Hele, dědo, nemůžu se sít barel toho modrýho pramene? Ty, barel modrýho pramene? K čemu to potřebuješ? Ty už nestojí, nebo co? Ne, to je pro kamaráda. Jo, pro kamaráda. Pepíku, běž otevřit. Ty máš nějaký kšeft? No, tak trochu. Chci 45%. 15. 30. 25. Jedo. Čertě vem zmetku. Stejně mi ten pramen na nic lidi už dneska ani neprcají. Zdravím vás, pane Karel. Teda povím vám, k vám je to taková dálka, že si ani nepamatuju, kdy jsem to šel naposledy. Jo, vlastně, jo, minulý měsíc. Tak, tady vy to podepište pěkně. A tak mě napadá, nechtěl byste si ten důchod vyzvedávat u nás na poště, co? Nechtěl. A jestli budeš mi keci, tak si tady nechám objednat denní tisk. Tak zase za měsíc. Naschle. Ježiši Maria, ty geny, celý bohuž. Tak co, Fousku? Ty hluchá, tupá hlavo, zase jdeš nasávat, věď, a poblíž celý náměstí. Kde pak, Voušku, tentokrát ne, já jsem si za důchod koupil naslouchátko. Co děláš srandu? Počkejte, nezavírejte, já potřebuji jednu rakev. No to je výběr. Ne jako před 20 lety. Čím posloužím, pane? Rakvička? Ne, já bych potřeboval nějakou normální rakev. Pro manželku? Ne, zemřela Konova tchýně. Taky dobrý. Mám tady obrovský výběr. Mohl bych vám nabídnout tuto překrásnou dubovou rakev, bohatě vyřezávanou za 30 000 Kč. Říkám, zemřela Konova tchýně. Nemáte něco levnějšího? Rozumím. V tom případě vám nabídnu armádní výprodej papírová rakev za 2 500 Kč. To je furt moc. Nemáte něco za 500? Za 500, pane, bych vám takhle do paní tchýně nastřelil držadlo. Jo. Jo. Ale to by měla Konova keci. Kolik stojí zpopelnění? No, můžu vám nabídnout urnu ebenovou, masaznou... To je fuk, já si odnesu sám. Tady máte zálohu kilo. Naschle! Tak, na tatínka. Vidíte, děti, kam to člověk může dotáhnout? No, abychom to nezakřikli. Tak na mě. Nemůžete dneska spát u babičky? Můžem. Ježiš, ty kreténe, teď vypadám jak prase. No, ještě k tomu se spolila. Jseš fakt idiot. Nechte toho, sakra! Oslavujeme tatínka. Neřvi, máme, nebo ti prdne cévka. Já ti švím. Hele, tati, a to jako, když jsi teď ten fízl, tak to budeš dělat třeba i zátahy na prostitutky nebo drogy. Děký. Jak to vůbec s tatínkem mluvíš, prosím tě, jaký fízl? Tatínek je náčelník městské policie. Jo, jistě. Náčelník městské policie. To zní dobře. Mm-hmm. Budu mít vlastní pouta. Proto teda poslouchat nebudu. Sedni si. Něco ti řeknu, juniore. Jestli tě někde s něčím měkkým chytnu, tak ti takovou vrazím, že tě ani ten tvůj Google nenajde. Chtěl jsi krupicovou kaši? Máš krupicovou kaši? Co je... Co? Jaký? Hnusný. Jaký hnusný? Normální krupicová kaše, ne? No. Vem si chleba. Ne, Pepíku? No. Koukni na ty fotky. Kurňák, kdo to zase otravuje? No kdo asi? Vlastička. Ahoj, Pepane. Co je? Nemáš česnek? Ne. Vypadni. O čem jsme mluvili? Fotky. Jo, no. Hele, nepřijde ti na těch fotkách jako něco divného? No, ty a máma. Počkej, jak to myslíš? Prosím tě, já to nějak nemyslím. Jdi si lehnout. Ne, vážně, víš, to je možný, protože... Hele, na některých těch fotkách jsme jako hrozně daleko od sebe. Jako kdyby se odtahovala, třeba tadyhle, hele. To je náhoda. Ale náhoda,
Náhoda neexistuje, Pepane, to si pamatuj. Vlastičky si nezbavíš. Co zas? Nesu vám ten česnek. Ahoj, Pepíčku. Dobrý večer. Tak, co děláte, chlapci? Koukáme na fotky. Aha. No, když už jsi tady, tak tě využijem. Podívej se na ty fotky, jak jsem s Vilmou. Nepřijde ti na nich něco divného? A víš, že ne. Ukáž. Já ti mám pocit, že jste jako daleko od sebe. Že jo? Uh-huh. Ale to může být náhoda. Ha, náhoda neexistuje. To totiž některý ženský dělají, aby se po rozvodu ty fotky dali líp rozdělit. No jo, ale že mě to hned nenapadlo. Tak to ona Vilma celou tu dobu, co jsme spolu, tak ona se chce rozvíst. No a když se s tou nerozvádí? No tady je důkaz, to nevidíš? Pepiku, já ti dám radu do života. Když si budeš chtít udržet dlouholetý manželství, tak musíte se ženou vždycky dělat všechno spolu. Že jo? Mm-hmm. No, když se budeš chtít jít projít, půjdeš se s ní projít. Když budeš chtít do kina, půjdeš s ní do kina. No a co když bude chtít vytřít podlahu? Tak s ní prostě vytřeš podlahu. Tibor. No? Víš, že malý Dejo Cegri je strašně vyspělý. Jo? Je mu teprve půl roku a už sedí. Jaj, za co? Tyjo, Franto, pojď se. Pojď se, to musíš vidět. Oni to dělají na lustru. Ty, jak tam visí? To je hustá. Pozor. A nedal bys jsi taky? Prosím tě, teď ani neznám. Dobré ráno, miláčku. Co děláš? Nic. Čus. Jak ti to včera dopadlo s tou Loučkou? Tak naši nebyli doma, tak jsi mi vzal k nám. Hustý. Trošku jsme zahulili a pak jsem jí sahl po tričko. Ty seš démon. Pak říká, svlíkni mě. Pak jsem jí svlíknul sukní, kalhotky a pak jsem jí posadil na stolek vedle novýho notebooku. Nekecej, ty máš nový notebook? No a jaký má procesor? Já, Pepíku, tebe to dneska sekne. Končím, čau. Co chceš? Nepočil bys mi kilo. Na co zase? Na kosmetiku. No tak moment. Jak se říká? Dík. Ne. Vrátím stopade. Vrátím stopade. Založena historicky první městská policie. A teď dávejte pozor. Nebudu to opakovat. Opravdu ne. Kdo má zájem stát se městským strážníkem, dostavte se do zasedací místnosti na radnici. Opakuji. Kdo má zájem stát se městským strážníkem, dostavte se do zasedací místnosti na radnici. Konec hlášení. Dostavte se do zasedací místnosti na radnici. Kamio! Zavolejte mi pop! Bohuše. Dobrý den, pane starosto. Bohuše, co to bylo? No já myslel, že to vyhlásíme veřejně. Ale veřejně, všechno špatně. Viděl jsi ty davy tam? Nazdar, starosto. Nazdar. Máme návštěvu. No to vidím. Ať se posaďte. Pardon. Musíš se hned pustit do práce. Jsem připravený makat 25 hodin denně. Co kecáš, Franto, když den máš 24 hodin? Klidně budu vstávat o hodinu dřív.
chtěl bych Jelenu pozvat na rande. Taky pozvej. To není tak jednoduchý. Ale tady na záchod, máš šanci, běž? Já nevím. Padej ty zvíře. Tak jo. Čua. Ty vole, kam jdeš? Nikam. Ty vole, teď on šel za Jolanu na hajzl, ne? Dobrý den, kolegové. Dobrý den. Edo, ano? Edo, musíš něco udělat. Štekl mi včera při testu řekl, že jsem kráva. No to je ale úroveň. Kolikrát jsem studenty upozorňoval, že nelze lidi posuzovat podle ksichtu. Vy? No. Víte, dámy, že náš ředitel má v kanceláři kondomy? Opravdu? Jo, jo. Plnej šuplik. Taky jsem je všechny propíchala špendlíkem. Všechny? Mhm. Ahoj. Chtěl jsi něco? Jak to šlo? Jolano, teď bych tě se pozvat na rande, kdy máš čas? Zítra. Hodí se? No, hodí, no. No tak jsme domluvený, zítra ve 4. Co to je? Včerejší účet. To jste musela v té restauraci sežrat a vychlastat to nejdražší, abyste přišla na to, že nejsem váš typ? Jo, jo. Plnej šuplik. Pojď sem. Hele, měl jsi vůbec někdy holku? No měl, no. V první třídě. To je hustý. Ne, promiň, co s tím budem dělat? Co jako? Musíš si to vyzkoušet na nečisto. S nějakou holkou, která tě zaškolí. Ale já nechci žádnou jinou holku. Je to snad v mým zájmu? Chceš před ní vypadat jako idiot? Když já nevím. Hele, půjdem spolu do čajovny a já slibuju, že budu skórovat. Jsi připravený? Jo. Já roztrénuji o samotě. Promiň. Občané, těší nás, že o práci u městské policie takový zájem. Ale práce strážníků je nejen záslužná, ale i nebezpečná. Jen loni bylo zabito při výkonu služby 626 policistů. Proto hledáme ty z vás, kteří se nejen nebojí smrti, ale jsou čestní, neskorumpovatelní. Jen loni bylo začeno za braní úplatku 729 policistů. To bude dobrý. Počkejte, ale abych vás jenom nestrašil. Přijdete si na pěkný peníze, jo? Nástupní plat je 6300 rupího měsíčně. No? Vrňa bouši, co to mělo znamenat? Jakých 626 zabitých policajtů? To jsem našel na internetu. Lukáš. To jsou statistiky z USA? Dej to sem. No jo, ale za 4 roky. A za prohibice. To jsem si nějak nevšiml, nebo co? Jo, a s tím platem to jste mysleli vážně? Jo, to je vážně, to je jistě. Počkej, neblbni! Pro tebe je to 35. Bohuši, za 6300 ti nikdo tuhle řezničinu dělat nepůjde. A já jsem řekl 6300? No to jsi řekl? No tak to jsem se přeřekl. Omlouvám se. 16300. Ano, 16. Nebojte se, starosto, on někdo určitě přijde. Bohuši. Ahoj, tati. Dobrý den, pane Novák. Nazdar. No konečně, kde jsi splákal? Mám tě pozdravovat. Prosím tě, tyhle rodinný věci si nechte na doma, jo? Co tu dělá ten tvůj debil? Já se hlásím k městské policii, že jo, tati? Byl jste někdy trestaný? Ano, byl. Proč? Protože mě chytli. To mě taky.
Beru ho. Díky, tati. Máte rezervací? Jak rezervací? Vypadáme snad jako indiáni! Ledžas. Bebe to prdele. Pane Roubíček, kdy už se můžu u vás v bance zaměstnat? Klidně zítra. Ale to by Kohn musel zničit ty fotky. Jaký fotky zase? No nic, já mu zavolám. Slojza! Boží, kolik toho je? 10 litrů. To je takhle týden, ty vole. Kdy bude další? Až zaplatíš tenhle. Ty krávo, ty mi nevěříš. Víš co, ty ani nevíš, jaký mám plány. Budeme to pěstovat, ve samý rostlinky na půdě, ve sklepě, v autě to budu vozit. A na hřbitově to budeme pěstovat, ty vole. My děláme prachu, že se ti o tom nezdá. No žádný bych tě neznal. Hele, já ti dám tenhle nový matroš. Ten nejmíc za litr. Co do prdele? Hosti našli v salátu slimáka. Ty si ho zase nevoplách. Proč bych oplachoval slimáka? Jo, tak pojď, pojď jim to vysvětlit. Pojď, pojď. Máš tam mámu. Musíme odsaď. Zadem. Ne. Tak tohle dneska prodám Georginovi. V čajovně za 5 litrů. Jdeš taky? Já nevím, co tam. Mám pro tebe holku. Představ si, že jsem minulý týden byla sama v kavárně. A proti mě seděl nádherný, ale nádherný chlap. Tak jsem se na něj usmála a mrkala a mrkala. No a co? Nic. Nasadila jsem si brejle a zjistila jsem, že je to plagát. Dobrý den. Nazar, nazar. Nazar, kecu. Dobrý den. Bože, ten Eda je trapnej. Řekni mi, co na ní vidí. Miláčku, a našel bys s mýma kamarádama do čajovny? Nechceš tam jít sama? Když víš, že jim vůbec nerozumím. Ty mě vůbec nemiluji. No, ale já tě miluju, Ivanko. Kdybys radši držel hubu. Proč, Ivanko? Protože nejsem Ivanka! Hásky. Ty jsi taky trenilou, dětku. Hele, Vlastičko, nenapadlo tě náhodou někdy si pořídit třeba mladší milenc? Pepan je Pepana. Navíc, já na to asi ani nejsem. A blbost, vždyť jsme ještě mladý. No, to jsme, ale bohužel už dlouho. Dobrý den. Upřímnou soustrast. Čím posloužím, pane? Já si jdu pro tu Kohnovu tchyni. Spopelnění. Počkejte, to je ona. Ano. Budete si přát urnu, ebenovou masažnost. Ne, ne, děkuji, děkuji. Já si odnesu v termosce. Dobrý den, jak to jde? Dobrý, Beru. No tak fajn. Dobrý den. Dobrý den, naschledanou. Bez pro. Igor, tady píšou, šun. Hledá se muž ve věku asi 40 let, který v noci na opuštěných místech přepadává ženy a ukazuje jim přirození. Myslíš, že by mě na to místo vzali? Jasné. Jménem zákona vzdejte se. Důležitý beránek. Je hned na začátku si získat autoritu pevným hlasem. Nevzdali se. Podle poslední vůle vaší maminky vám připadne dům, ve kterém bydlíte, plus po pozemky, až 16 milionů korun z toho, co jí zbylo z víry ve sporce. Děkuju. Maminka byla hodný člověk. No, počkejte, to ještě není všechno. No jistě, ještě nějaký formality a tak dál, no to je jasný. Po podstatě ono, vše získáte po pokutí na její po poslední cestě, prokážete úctu. No tak to je samozřejmě. Dodala si přijala, aby byla pohřbená do země, měla důstojný obřad a poslední rozloučení se odeřenou rakví.
To nebude problém, víte, Bohoušku. No. Teď je tam se celý Kameňákov. Snuž se. Ale včera jsem byla na Gendě a prej jsem těhotná. Fakt, tak kde je otec? To mi neřekli. My tam se nemůžem dostat. To neřeš. Nazdar, šéfe. Čau. Ha? Hej, Vincku. Pojďte mě tam sebou. Ten je s náma. Tak, vidíte. Zdar, Kotě, máš pivo, jo? Mám, no. No, už ne. Na, pí. Je, čau, Vinsku, hele, kdy si mě už přidáš na Face? Máš pěkný tričko. A po těm nic nemám. Neboj, to doroste. Dobrý večer, Ivanko. Zdravím, Pedro. Pojďte, Georgino čeká. To je ono, jako může by nejel, no co, je plno. Jdeme do prdele! My taky! Ty vole, já jsem se včera zhulil a měl jsem schýzu, že mi uletělo letadlo na Jamajku. Vidíš tu kočku? No, vidím, no. No tak na to zapomeň, to je Georgina. Ta barvanka je taky vysoká, nějaká semička, co? No, tak to je moje, samá prázdný kvartír. Dáme, mejdám. Sedm fernetů. Nazdar, Svane, veš nás? Ne, to je všechno pro mě. A co slavíš? Moje první vykouření. To je super, chlape, gratuluju. Díky. No tady to osmýho, to máš na mě, jo? No, jestli těch sedm tu chutě nepřebije, tak ten osmý už nepomůže. Ty vole, já jsem se včera zhulil, že jsem si myslel, že jsem letadlo. Děbu! Děbu, Georgino! Hej, máš pro mě nějakou dobrotu? Mám pro tebe nový model. Pravda a láska. Jdem dozadu. Ty vole. To znamená, že jsi mi uletěl. Ahoj, já jsem Saša. Koupíš mi jablíčko? Já nemám peníze. Tak ty zvu já, pojď. Ty jablíčka, prosím. Tak to. Tak jak se jmenuješ? Pepík. Tak se dáme pusu na seznámení. Think. A zdraví. A na ex. Koukám, že jste se už seznámili. Co to je do prdela? Co? Šestky. No ale co ten zbytek? Ale po deseti pivech je každá holka hezká, tak jste Jaru zbali barmanku. Oh. Mladej, vypadni, to je moje místo. Klasika. Dobrý večer. Fuj, vy jste mě vylekal. Co je? Koukám, že pijete na žal. Ale houby na žal. Já mám průser. Průser. Já jsem to s tou kremací uspěchal. Tak barmanka navrhuje, abychom jeli k ní. Dneska tady nějaký vyrychlí. No souhlas. Mě už toho pití začíná pálit žáha. To není tím. Levou kozu máš v popelníku, ty vole. Co? Ježíš.
To je dobrý, to nejsou silikony. Co mám dělat jako? Všechno se dá vyřešit. Jak? No řekněte, že pohřeb proběhl. Ale to nejde. Ten notář na ten smuteční obřad musí dohlížet. A ten notář tu tchýni viděl? Neviděl. No tak pohřbete někoho jiného. Jak někoho jiného? Zaplatil nějaký babě z domova důchodců, ať si tam za liter lehne a dělá mrtvou. Ty, to je skvělý nápad. Zvu vás na panáka. Mně bude stačit, když jenom budete využívat našich služeb, až přijde váš čas. Smrtáku. Hele, jakmile to se mnou klepne, jsem tvůj. Na biznis. Pády! Tak, už se to nese, mládeži. Berte si. Čemu máš ten gong? To není gong, to jsou mluvící hodiny. Mluvící hodiny? Jak fungují? Sleduj. Tak pojď, půjdem do ložnice, Čipero. Jo, Čipero, pozor, Čipera, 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 Čipera. Dala se bez prše? Ne, v koupelně pršelo. Nebuď drzá. To mu zprostá na mámu. Au. Co je? Pojď se sednout. Víš, že je to strašně nebezpečná práce. Že mě můžou kdykoliv sejmout. To máš z toho, jak furt čumíš na ty blbosti s Eastwoodem. Kdo by ti tady v Kameňákovi asi tak sejmul? Kromě mě teda. Uhni. Aby ses nedivila. Prosím tě, uhni a nezaclání. Co bys dělala, kdyby mě zabili? Vdala by ses znova? No proč bych se vdávala? Co pak jsem blbá? Nekecej. No proč bys ses nevdala, kdybych byl mrtvej? Tak jo, no, tak bych se vdala. No vidíš, a to je ono. Život by šel dál i beze mě, co? Ani bys netruchlila. To víš, že bych truchlila, prostě celá rodina by truchlila. Můžeš už si konečně sednout a dívat se. Tohle počká, až budou reklamy. A. To vypiješ, jsem řekla, a neser mě už. Vy jste spolu spali v naší posteli, co? S kým? No, s tím tvým novým chlapem. No tak jo. Tak by jsem s ním spala v naší posteli. A víš proč? Protože ty by si byl mrtvej a já bych neměla prachy na to, abych si koupila postel novou. To je výborný, takže vy budete spát v naší posteli, on bude mít věci v mý skříni a čumět bude na mojí televizi s tebou. Ježíš Maria, co tě pořád žere? Kdyby si prděl do hlíny, tak je ti úplně jedno, co se tady děje. Logicky. Nakonec bude hrát golf s mýma holema. Prosím tě, jsou mu k ničemu, on je levák. Co? Pojď, něco ti ukážu. A co? Uvidíš. Koukej. Je tady horko, co? Normálně. Au, au, já jsem se asi bouchla do nohy. Aha. Koukneš se mi, jestli tam nemám matřinu. Ne, jestli to není. Fakt ne? Ne. Hele, víš, co by mě zajímalo? No. Jak třeba v přírodě se ta gorlí samice chce pářit? No. Jak to pozná ten gorlí samec? To asi vycejtí, ne? Přesně. A ty máš rýmu, nebo co? Hafni. Haf? Hafni, jsem vekva. Haf. Říkám, zhasni, on naproti čumí starý sloumál. Co to máš za dementního kámoš, on mi zdrhnul. Jo, laho. Cože? Ty máš jí do hajzlu. Sorry. Ahoj, Pepiku. Jolano, co ty tady? No, já venčím Amy. Proběhni se, volno. Ty jsi byl v čajovně? Ne. Víš, že zítra máme rande.
jo, vím. Nezapomněl jsi. Ne, nezapomněl. Bolí mě ouško. Můžu tě ho vyléčit? Mhm. Ještě bolí? Ani trošku. Jen mě možná bolí trošku za krkem. Bolí? Ne, možná na spánci. Teda, ty jsi hotovej, doktor? Promiňte, prosím! A hemeroidy léčíte taky? Manžel? Ne. Přítela. Kde pak? Kde jste? Bratranec? Brácha? Strejda? Ne, ne, ne. Kde to se kraje? To jsem přece já před operací. Nazdar, Bohouši. Tak co je novýho? Co naše městská policie? Tak zatím žádnej pruser. Výborně, tak budeme slavit. Jo, a volal Leo Kohn. Z vězení? Jestli se za ním nechcete zastavit na pokec. A co chce? Asi, abyste se za něj zaručil, že je slušný člověk a tak. Víte, on chce na ten pohřeb. Jo, a taky s váma chce mluvit Kamilka. Kamilka? Se mnou? A o čem? Údajně to řekne jenom vám. Možná těhotná. Tak jde sem, no. Dobře, dobře. Kamilko? Kamilko, prosím. Tak co pak, Kamilko? Prosím. Pane starosto, mám takový dojem, že můj plat neodpovídá mým schopnostem. No to my máme taky takový dojem, ale přece vás nenecháme umřít hlady. Čokoládová náčelníku? Kde jste ji koupil? Železářství Beránek asi. Fakt? V cukrárně u Matěje, ne? A je tam hodně lidí? Tak na půl zásobníku. No, tak to je v pohodě. A kup dvě. Jo. Dobrý den. Budete ukládat nebo vybírat? Jasně, že vybírat. Já jenom potřebuju... No počkám, počkám. Ježi, děkuju. Já totiž potřebuju najít tu blbou pistoli. A tady je. Dej se prachy! Dej se prachy! Dokud ta koruna má ještě nějakou hodnotu. Podívejte, co jsem našla v kuchyni. Co s tím mám dělat? Paní, jste členkou ochránců zvířat? Ne, já jsem kuchařka. Kuchařka, tak v čem je problém? Uvažte ho. Máte pravdu. Tak to jsou ti nový Benga. To jsou oni?
To tak jde dápat tě, pojď. Bacha, pan v punčoši. Co je? Co děláš, ty lido? Já nic. Zloděj! Zloděj! Chyťte ho! Chyťte ho! Jo, je to. Já ti dám krástvo, kapi. Přesně tak. Víte, mně se stala taková nemilá věc, já jsem omylem spálil tchýni. Cože? No ne, svoji, to ne, to ne. Jo, koukám, moderní domov důchodců, progresivní. No taky od nás dostáváte dotace z města, že jo? Jo, jo, dotace. Rozumím vám. Takže vy byste potřebovali náhradní tchýni. Přesně tak, uděláme pohřeb, zakopeme ji do země, je to takovej foreček. A aby vypadala jako mrtvá. Přesně tak, máte tady nějakou takovouhle bábu? Ty, Františku, ty máš zítra narozeniny, že jo? Jo. Mám pro tebe dvě zprávy, jednu dobrou a jednu špatnou. Kterou chceš říct? Dobrou. Děvčata pro tebe objednali dvě striptérky. Safra. Dobrý. To bude mazec. Viď? A teď tu špatnou, jo? Jo. Jsou asi tak v našem věku. Nevadí. Nevadí. Ne, já bych potřeboval nějakou dámu, jako co ráda spí, tu bych to. Která spí, říkáte? Mhm. Tamhle, Blažičková. Ona. Sledujte. Sledujete? To je materiál, co? Nazdar, to byla super party, co? No, co ty nazdárku, to, že jsme spolu včera večer chlastali, ještě neznamená, že se dneska budeme objímat. Já se nechci objímat. Ne? Ukaž mi to video. Čum. To je z dnešního rána. Dej to se. Klid. Janeba by to totiž chtěl dát na YouTube, víš? Ale já nevím, já mám takový pocit, že je to trošku moc, že je to přes čáru, víš? A já mám dobrý srdce, že mám dobrý srdce? No to má. Ale a co kdyby ten link našla Linda? To by bylo hodně blbý, víš? Že jo? No, to by bylo. Co chceš? Rodeo. Tak jsem se za tebe zaručil. Na pohřeb tě pustěj. Na tvůj. No, a co městská policie? Hotovo. To čumíš, co? A Franta je tam? Jasně, je náčelník. Přesně tak, jak jsme se domluvili. Na mě je spolehnutí. Leo. A co ty? Zvykáš si? No. V práci nesmíš ohejbat pro mejdlo, víš? No. Je to jako doma. Jídlo mizerný a nikam mě nepouští. Pepane, který synagoze bude mít tchýně pohřeb? Když oni ty Židi byli nekřesťansky drahý, tak Bohuš ukecal našeho pana faráře a bude to u nás v kostele. Katolicky. Blbý. To je blbý, no. Esther Goldsteinová bude... Tak vidíte, maminko. Hej, si jsem to? Jo, stěl, neboj. Takže pánové, poslední možnost sázky na rodeo. Já sázím, Páďo, na 10 vteřin. Já dám kilo na 7 vteřin. Pozor. Zatku na 11. Už jdou. Pš, pš. Proč to nemohlo počkat? No, protože tě strašně chci a strašně tě miluju. Počkej, a co předehrá? No, vždyť už jsem ti říkal, že tě strašně miluju, ne? A to je všechno? Ježíš, Lindo, neblbni, za chvíli jsou tady naši. Ha? Tak jo, ale rychle. Hele, já dám ještě 20 na 6. Já přihazuju kilo. Ty jo. Takže pánové, konec sázek a jde se na věc. Tak už to řekni! Mláčku, musím ti něco říct. Jo, řekni. Už je to tady, připrav stopky. Řekni mi to. Píchal jsem. Pánové, rodeo začíná. Tvoj ségru. Jedna! Ségru. Dva! Ségru. Tři! Okamžitě slest! Čtyři! Okamžitě slest! Pět! Okamžitě slest! Šest!
Kolik? 6,54 vyhrává s vám! Gratuluju, tady je výhra. Gratuluju. Hej, zdejte! A my bylo obšejeme, ano? No, díky, díky. Čuuu! Baterka, vy taky myslíte na všechno. Jsem profesionál, lidi v rakvi se většinou bojí tmy. No snad tam nebude dlouho. Víš, co to je za smrad? Jsem říkal, že jsem profesionál. No ale co je to za zápach? K rakvi bych nechodil. Nestačili jsme nebožku nabalzamovat. Taky zavřete. Ale to nejde v závěti přece. Ale kašlete na závěti. Je to na moji zodpovědnost. Pojďte. Leo, tak to vyšlo. Tati, oni tě pustili? Ale na chvíli, tenhle pohřeb si přece nemůžu nechat ujít. Je to ono. Bratři a sestry, prosím vás o tichou modlitbu. Kdo tam hodil tu flašku? No já. Kytičku jsem nestihla koupit, tak alespoň lahvinku. Tak paní Konová, podmínky za závěti byly splněny, děti si vaše. Přijďte zejtra podepsat papíry. Ta maminka už je v nebi. Tak on, jdeme domů. Ještě chviličku. Nic, nestínu fotbal, jdeme domů. Když vidím, jak ten Nešika roznáší kafe, tak musím naši Kamilku pochválit. Opravdu? Ano. Dobrý den, pane starosto. No to je dost, Bohuši. Dobrý den, Kamilko. Dobrý. Nazdar, Sára. Ona jí vždycky tu kávečku přinese plnou, jo? Až po okraj hrničku a nikdy nepobrindá po čálu. Jo, to je pravda. To je pravda. Kamilko, ty seš tak šikovná. Jak to děláš? To je praxe, mami. No tak nám řekněte, Kamilko, jak to děláte. No, ne, tak to musí být nějaká zvláštní technika, nebo co? Ne, nechte se přemlouvat. Tak dobře. Jakmile vyjdu z kuchyně, vemu si do pusy nějaké to kafe. Ten zbytek už nevybrindám. A než vejdu do vaší kanceláře, ho vyplivnu zpátky do hrníčku. Mami, to je ono, takhle. Dneska to je Ruda a Radio Kameňákov, frekvence 4. Který Šolin se dovolal? Dobrý den, to je Radio Kameňákov, frekvence 4, dovolám se dce. Kurde si Magor, říkám, Kameňákov, frekvence 4. Já jsem dneska našel peněženku a bylo v ní 10 000 korun. Aha, tož to je fajn, no ní. A ještě 340 euro a 100 dolarů. A byl tam jistáček s adresou Kamil Buček, trhý 8, Kameňákov. Ty jsi ale ušlechtili si. Takže prosím, zahrajte panu Bučkovi nějakou pěknou pitíčku. Tady máme tu naši specialitu. Kameňský guláš. Tati! No? My jsme chytili zloděje dneska, druhý den ve službě a hnedka takováhle akce. Honili jsme ho přes půl Kameňákova. Dobrý den, Kamilko. No a já jsem mu podpsal. No dobrý beránek, dej si guláš. Zvláštní vůně, co? Věnuj se tomu Pepanovi trochu. Chlapa nesmíš nechat vydechnout. Myslíš? Jo. Pepane! Já jsem Adam. Já jsem tady. Pardon.
Jdi za ním. Dělej. Ne. Dělej. Jdi. Adamku, pardej. Ano, paní učitelko. Kamelku. Padej. Pane, a tobě to nevadí být takhle dlouho bez ženský? Ne, proč? Jo, leze mi to na nervy. Musím mejt nádobí, utírat nádobí, uklízet nádobí, prát ponožky, košile, vynášet smetí, vytírat, převlíkat postele, to minimálně jednou za půl roku. To fakt? No, blbý, si zahráváš. Co je, Giorgino? Ubalil jsem tu tvoji dobrotu kapela a všichni se poblili. Prostě nejsou zvyklí na nový model, no, pravda, láska. Neser, byla to bazalka, blbštejné. Bazalka. Nečuma, odjeď! A teď jsem Ježíš, promiň, já jsem úplně zapomněl. Upřímnou soustrast. Tak co dáváš do toho kamenáckého guláše? Bazalku, ale nikomu to neříkej. Dáváš jí tam dost? Dost, a proč? Se podívej. Pepane, víš, co mi poradila Jarmilka? Nevím, co? Abych si našla chlapa. A koho? Tebe, Pepane! Tebe! Nedobrý! To je můj model. A dívej, že to vidí! Na zlato! Ty krávo, pravda a láska. Zvítězila. Definitivně. Lásky. Bohouši, já jsem tady.